Krásný den, vítám vás u dalšího videa ze studia jenpráce.cz a dnešním hostem je velmi milá a sympatická modelka a reportérka televize Prima Barbara Vávrová. Ahoj. Ahoj. Barbaro, jak už jsem řekla, tvoje povolání, jak reportérka, tak i modelka, není to úplně tradiční a možná by někdo chtěl sedět teď na tvém místě a zajímalo by ho, jak se tam dá dostat. Jak se dá dostat de facto z obyčejné holčičky až na obraz jedné z nejsledovanějších televizí? U mě to bylo hodně náhodný. Já jsem vlastně nestudovala žurnalistiku, ale studovala jsem diplomaci. A k nám na studijní oddělení přišla nabídka stáže na do televize Prima, konkrétně teda do online zpravodajství. Potřebovali někoho, kdo bude psát zahraniční zprávy. Bylo to úplně v rozjezdu, vlastně to tam vymysleli dva kluci, kteří k sobě někoho hledali do redakce. Takže já jsem přišla na pohovor, vzali se mě na 3měsíční stáž. Já jsem vůbec nevěděla, jak se píšou články, protože do té doby jsem napsala tak akorát bakalářku. Takže jsem věděla, že to má být titulek, ani jsem nevěděla, co je perex. Takže jsem byla hozená do vody, nicméně jsem se to tak nějak naučila, protože si mě tam nechali. Psala jsem rok a vlastně po roce přišla nabídka od projektového manažera, což je můj šéf Jiří Kubeš, že si můžeme zkusit vymyslet my, co tam jsme v té redakci, nějaké projekty, které by nás zajímaly, co by nás bavilo. Někdo navrhoval muziku, někdo navrhoval umění. A já, protože mám od malička blízko k zvířatům, vlastně sama mám dvě zachráněné kočky, v Pardubicích máme tři psy u mamky, tak byla jasná volba zvířata. A zrovna jsem byla ve správný čas na správném místě, protože tam hledali něco takového, takže začalo vlastně vytváření projektu, webu, a přemýšleli jsme, co vlastně bude obsahem toho projektu. A v říjnu 2018 to teda začalo a pak jsem navrhla, že by k tomu bylo fajn vytvořit pořad, aby jsme pomáhali zvířatům vlastně z útulku hledat domovy, ale hodně se na nás obraceli i lidi, že potřebují třeba pomoc s pátráním po ztraceném zvířeti. A přece jenom ta televize dává to, že víc lidí na to kouká, je větší šance, že to zvíře najde domov nebo se domů vrátí. Takže pak někdy v červnu, myslím, 2019 vznikl pořad, takový minutový, kraťoučký, ale běžel v hlavním čase, vlastně před velkými zprávami, na Primě přímo. A ten jsem měla na starost jak obsahově, tak pak produkčně a chvilečku jsem ho teda i moderovala. Jaké to je pro tebe, když vlastně si říkala, že nemáš vystudovanou žurnalistiku, přišla si jako úplná nepopsaná deska a najednou vytvořit celý svůj pořad? Produkovat ho, moderovat ho, to není jen tak a je to několik odvětví téhle práce. Co je proto třeba umět, nebo se naučit, nebo koho skontaktovat? Jak vzniká pořad v takovéhle televizi? Já jsem měla vlastně plus v tom, že člověk, který stál nade mnou, byl projektový manažer, takže já jsem mu sdělila, co bych chtěla, aby bylo obsahem, o čem, aby to bylo. A on mě pomáhal s tím, že se třeba staral o ty finanční věci, o ten obchod, protože je potřeba nejdřív na papír hodit nějaká čísla, která jdou k finančnímu řediteli. Pak se bavíme třeba i o programovém řediteli, který vůbec musí dát souhlas jenom k tomu, že je místo v programu na nějaký pořad. Takže to jsou takové věci, které vím, že se dějí, ale děly se vlastně na vyšších místech, kam já jsem úplně na schůzky nechodila. Já jsem se spíš opravdu snažila řešit ten obsah. Pak je to o tom, že člověk si musí vlastně objednat štáb, musí si objednat střižnu, musí napsat moderátorovi, napsat texty. Já jsem jezdila, buď když jsem to moderovala, tak samozřejmě jsem jezdila na natáčení a moderovala jsem to já, ale když pak byli jiní moderátoři, tak jsem hlídala, aby třeba neřekli nějaký nesmysl. Takže tam vyloženě bylo i to o tom jezdit na ty natáčení, pak to stříhat ve střižně, plus pořád k tomu bylo to, že jsem se starala vlastně i s kolegyněma, které mám, o to, že jsem psala dál i normálně články, takže pak ty práce bylo docela dost. V dnešní době je nejenom ze stran zaměstnavatelů, ale i třeba z našeho sociálního okolí vyvíjen takový tlak být nejlepší a pořád se neustále posouvat dál a výš. Co pro to děláš ty? Chceš být třeba ještě lepší, anebo aspoň nějak se udržovat? Chodíš na nějaké kurzy, jak mluvit, rétorika, jak se postavit, jak se naklonit? Určitě chci být lepší, protože já jsem úplně na začátku. Takže já jsem chodila na lekce k paní Postlerové, což je špička v oboru. Určitě bych se k ní chtěla ještě vrátit. A
Já to piluju tak každodenně, protože třeba já mám problém, to mě bylo řečeno a já jsem se toho začala všímat, že mám hodně vysoko posazený hlas, takže já během dne, třeba když se na to vzpomenu, se snažím ten hlas snížit. Koukám na svoje videa, svoje reportáže, podívám se na tohle to určitě i. A hlavně koukám třeba i na jiné moderátory v televizi a hledám si na nich ty chyby, které bych já dělat nechtěla, takže se toho všímám takhle, ale hlavně piluju i psaný projev, protože tím, že jsem nestudovala žurnalistiku, my máme každý den, nám vycházejí 3 čerstvý články, takže fakt píšeme každodenně, takže musím pilovat i ten psaný projev, takže to není jenom o tom mluveným. A člověk musí být v téhle branži neustále kreativní, inovativní, takže i o tom to je pořád chrlit nějaké nápady. Jaký je profesní cíl, kterého by si chtěla dosáhnout? Třeba ještě máš nějakou vizi do budoucna? Tak tím, že jsem v té televizi, tak určitě nějaká ta moderace něčeho delšího, než byl ten minutový pořad, bych určitě chtěla zkusit. Tak uvidíme. Ještě než se přesuneme k té druhé zajímavé kariéře modelky, tak mě zajímá, vlastně ty jsi popsala svůj progres docela v krátké době. Je to tak běžné na Primě nebo v televizích, že vlastně od stážistky do de facto pár let hvězda pořadu? To bych úplně neřekla hvězda, ale já si myslím, že to není typický. Já jsem, jak jsem říkala, byla to náhoda a byla jsem tam ve správný čas, protože já jsem přišla vlastně do rozjezdu celého toho online zpravodajství, o kterém ani přímo o tom onlineu nikdo moc nevěděl a ze začátku tomu ani moc nevěřili. Přišla doba, kdy ale se všechno pouští zpětně, všechno funguje přes počítače, přes weby, takže já jsem tam byla na počátku a díky tomu si myslím, že ten start mohl být rychlejší. Ale vyloženě, když někdo přijde dělat reportéra do televize, tak si myslím, že tu cestu má určitě delší. Takže to bylo o tom načasování. Mm-hmm. Jak už jsem teda zmínila, přesuneme se ke kariéře modelky. Ty jsi začala ve velmi brzkém věku, kolem 15 let už si odjela do Japonska. Není to taky jednoduché zvládnout v tomhle věku, být závislý sám na sobě, starat se sám o sebe, nenechat si to stoupnout do hlavy. Jak tohle to jsi zvládala, jak jsi s tím bojovala? Jak se řekla, to nenechat se to stoupnout do hlavy, tak já jsem o tom přemýšlela a já jsem se vlastně vzpomněla, že já, když jsem začínala s tím modelingem, tak já jsem se za něj trošku styděla, protože vlastně v té době byly modelky holky, nebo říkalo se o tom, že to dělají holky, které jsou tak trošku jako hloupí, není to práce pro většinu lidí. Takže já si pamatuju, že když jsem právě přiletěla z Japonska po 2 měsících, tak jsem nastupovala do prváku na Gimplu. A tam jsme se měli představit a říct, co jsme o prázdninách dělali. A já jsem tenkrát to Japonsko zapřela. Řekla jsem, že jsem nedělala nic o prázdninách, protože jsem se nechtěla uvíst jako modelka. Japonsko bylo těžké, byla jsem tam vlastně v 15 a do Asie se ani nelítá na méně než 2 měsíce, takže to byla docela dlouhá doba. A oni jsou hrozný workoholici, takže já si pamatuju, že jsem přiletěla vlastně po tom 20-hodinovém letu. Nefungoval mi roaming, takže jsem ani nemohla zavolat mamce, že jsem v pořádku. A naložili mě do auta a do 10 do večera jsme jezdili po castingách. A tam vlastně je třeba 13 castingů denně, v porovnání s Milánem je třeba, tam je třeba 5. Takže je to fakt náročný. A já, když jsem tam byla ten první den, tak jsem hnedka dostala práci na druhý den a oznámili mě to e-mailem, kde byla akorát adresa a vlastně čas, kde tam mám být. A já vím, že jsem byla úplně totálně hysterická, začala jsem brečet, protože jsem ani nevěděla, kde je tam metro. Ale naštěstí tam byly holky, které už v tom Tokiu chvíli byly, tak mě pomohly. Druhý den se mnou šli na metro, všechno mě ukázali a já jsem to pak zase vrátila holkám, které přijeli po mně. Jak ses k tomu vůbec dostala v 15 letech takovou nabídku? To jen tak na zemi neleží, aby se sebrala letenky a odletěla. Jak ses k tomu dostala? Já jsem začala s modelingem vlastně už ve 13. A to bylo tak, že mě našli na ulici vyloženě. Jsem byla na výletě s mamkou a s taťkou v Praze. A na příkopech se za náma rozběhly 2 ženy. Jedna byla bukerka Luda Antolíková, která je mojou bukerkou do teďka vlastně po celou tu dobu. A byla tam nabídka: vysoká, mladá, štíhlá, nechceš dělat modelku? A já jsem byla hrozně nadšená, protože já mám 9 dioptrií, takže jsem měla vždycky brejle, nosila jsem okluzor, měla jsem rovnátka, takže já jsem byla nadšená, že najednou mě někdo řekl, že můžu být modelka, takže jsem zatáhla mamku do agentury, že určitě chci, a vlastně měsíc na to jsme podepisovali smlouvu
A pak to je o tom, že aby modelka vyjela do zahraničí, tak je to o x castingzích, vlastně, na které se chodí, protože vždycky do agentury, do pražské přiletí zahraniční agentury zahraniční bukeři a vlastně vybírají si holky, které by mohly odletět. Takže to bylo vlastně po několika castingzích tohleto Japonsko. Zpětně, jak to hodnotíš? Co vím i třeba z různých talentových soutěží, kam právě chodí můžeme říct děti nebo mladí kolem 13, 14, 15 let. Není to jednoduché zvládnout a zpětně říkají, že jim to vzalo pubertu, že jim to vzalo mládí. Jak to hodnotíš zpětně ty? Já musím říct, že já bych to doporučila určitě. Já jsem ráda, že to mám za sebou. A nutno říct, že já jsem nebyla úplně zase top modelka, která by se živila jenom modelingem. Já jsem přitom vlastně dělala gymnázium, odmaturovala jsem, při modelingu jsem vystudovala vlastně magistra. Takže já jsem byla vždycky taková ta modelka spíš brigádní a to bych určitě doporučila. A myslím si, že to je fajn, protože člověk kromě toho, že prostě pozná jiný země, navíc nazbírá kontakty, které nikdy neví, k čemu se mu budou hodit. Zdokonalí se v jazyku. A hlavně si myslím, že ho to naučí té samostatnosti, nezávislosti a je to určitě, určitě dobrý. A já bych vůbec neřekla, že mě to sebralo pubertu. Ono i když jste v zahraničí, tak se dá jít na party a nazbírat se kamarádi, takže si myslím, že jsem to měla úplně stejný jako mý vrstevníci. Akorát s tím, že jsem prostě druhý den musela vstát a musela jsem na tu práci jít, protože jinak ta agentura vás vyhodí a nikoho to nezajímá, už se to s váma vleče, takže tam je právě ta disciplína, že prostě člověk, i když se chce bavit, tak to musí dodržet, že má nějaký závazky. Když je přímo nabitý den, fotí se nějaká nová kolekce, jak ten den, běžný den modelky vypadá? Ono to je tak, že vlastně ten nejběžnější den modelky je o těch castingzích. Ono to není moc hezký, ale je to o tom, že člověk chodí na castingy a vlastně práce je až takový ten zlatý hřeb po několika zklamáních. A když se fotí, tak je to v pohodě, protože většinou třeba začínáte v 9, fotíte. Pokud nefotíte teda někde v Ázii, třeba katalog, kde za den musíte stihnout třeba 300 kusů oblečení, tam je to náročnější. Když se fotí nějaký časopis, tak je to v pohodě. Často bývá taková ta klasika, ale to je známý, že se v létě fotí kožichy a v zimě se fotí plavky. Třeba náročnější jsou spíš reklamy, protože to vás většinou naberou třeba v 5 ráno, dělá se make-up a vlasy a pak se celý den ale čeká. A to je vlastně to nejhorší, že čekáte, než se nasvítí scéna, než odehraje scénu kolega, pak teprve přijde řada na vás. A čeká se stejně i na přehlídkách, akorát tam jsou, ty jsou hůř placený než ty reklamy, ale taky vlastně čekáte třeba na Blance Matragi jsme, když je její show, tak jsme tam třeba 13 hodin, ale přitom ta přehlídka trvá půl hodiny. Ale ty přípravy jsou fakt dlouhý a většinou to je tak, že sedíte a čekáte. Mm-hmm. Jak jsi říkala, ta samotná práce, to focení přehlídka je spíš takový hřeb, taková třešnička na dortu té práce, které předchází několik castingů a několik zklamání. Jak se to dá zvládnout psychicky, když vlastně žena, která má taky nějaké svoje ego a nějaké sebevědomí, o sobě třeba kolikrát slyší, že není hezká, že nemá dobrou figuru. Jak se to dá psychicky zvládnout? Já teda musím říct, že jsem nikdy nepřišla do styku s tím, že by mě někdo vyloženě řekl, nelíbíš se nám, nebo prostě se šlustá, nebo takovéhle věci. To jsem nikdy nezažila a myslím si, že i v takových těch správných agenturách, které je velmi jako důležité vybrat, by se to dít nemělo a neděje se to, že by takhle někdo někoho schazoval. Spíš je to o tom, že když tu práci nedostanete, tak prostě víte, že jste se na to nehodila, protože chtěli blondýnu místo brunety, nebo prostě tam byl někdo, kdo to zahrál líp, ale není to o tom, že by nás to úplně schazovalo. Já si myslím, že to byla super škola. I k té práci, kterou dělám dneska v té televizi, nenecháte se odradit vlastně neúspěchem, protože v televizi se nechválí. Tak je to takové, že prostě já už jsem naučená, že když to jednou nevíde, tak to zkusím znova a třeba to vyjde. A to je to super, co si myslím, co modeling dává do budoucna lidem, že se prostě nevzdávají. To je jako když chodíte třeba 3x denně na pohovor. Takže pak se vám na ten pohovor skutečný do firmy jde líp. Protože... Tak jsme si shrnuli, co práce modelky dává, ale je i něco, na co si třeba dát pozor, kdybych chtěla být modelka. Jak už jsem řekla, určitě je důležitý dobře zvážit agenturu.
To je hodně, hodně důležitý, nenechat se třeba úplně zmást hodně slavnými tvářemi, protože ty pak většinou ta agentura propaguje hlavně a na ty no-namey se úplně tak nesoustředí. Klidně, když se podepisuje smlouva, bych doporučila, aby u toho byl právník, nebo aby se to rodiče nechali zkontrolovat právníkem. Určitě je dobrý do tohohle investovat. A co se týče další rady, určitě zvážit, jestli na to ten člověk má geneticky, protože nikdo nechceme, že trávit život dietama a když ty holky začínají mladý, tak nemá smysl se zhuntovat tělo prostě. Takže tam je to o tom, i o těch rodičích, aby to zvážili, jestli na to ta holka má postavu, aby se netrápila zbytečně. Ale jinak si myslím, že ten modeling je super a není tam nic, na co by úplně se lidi měli dávat pozor, je to práce jako každá jiná. My jsme slyšeli, jak se ty sama dostala k oběma profesím, ale co má dělat člověk, který je doma a říká si, já bych chtěla být v televizi, já bych chtěla být modelka. Co pro to může udělat, když vynecháme třeba tu školu, kterou, jak jsme zjistili, tak asi není úplně nutná žurnalistika, ale co má udělat, aby prostě se do té televize dostal nebo před objektiv? Tak určitě se podívat na nějakou stránku, kde se inzerují nabídky práce a nebo vyloženě jako na stránkách televize je určitě nějaká kariéra, kde jsou inzeráty, přijít na kamerové zkoušky. Dá se na to nějak připravit? Určitě se dá připravit. Tak jak to dělám já, vlastně může se jít na kurz mluvení, může se koukat na ostatní lidi v televizi a říkat si, jak bych já chtěla vystupovat a trénovat to a nahrávat se. Dneska máme všechny možné, že jo, telefony a tak, takže člověk se může nahrát, může se to pustit, může se na to podívat. Takže si myslím, že tohle je úplně super trénink. Super, já ti děkuju, že jsi přišla, že jsi nám věnovala svůj čas. To byla Barbara Vávrová, modelka a reportérka televize Prima. Já děkuji za pozvání.